Policie poodhalila tajemství v případu pětiletého chlapce, kterého v loni v červnu srazilo metro přímo v tunelu mezi stanicemi. Z neštěstí policie obvinila jeho matku. Jak se ale tak malé dítě mohlo do zakázaných prostor dostat, policisté stále neprozradili. Nejočekávanější výstava sezóny nazvaná Lendl Mucha, jejímž mediálním partnerem je televize Nova, byla před pár okamžiky zahájena v pražském obecním domě. Děti, ale i dospělí, kteří trpí rakovinou, často doplácejí na liknavost zdravotních pojišťoven. Ty jen zcela výjimečně hradí speciální protonovou léčbu, která je šetrnější než ta klasická. O tom jsme vám říkali už včera. Protonová léčba u nás funguje půl roku. Za tu dobu ji ale VZP, a teď dobře poslouchejte, uhradila jednomu jedinému pacientovi. Konfrontovali jsme s tímto faktem mluvčího pojišťovny a tady je jeho vyjádření. Televize Nova se exkluzivně podařilo zjistit, které firmy se týkal případ, kdy dva muži a jeden policista podstrčili drogu zaměstnanci finančního úřadu. Snažili se tak zabránit daňové kontrole. O případu jsme vám včera říkali. Jde o papírny ve Větřní, které se už delší dobu potýkají s problémy. Muži jsou v tuto chvíli ve vazbě. Už před časem jsme vám říkali, že Českou republiku navštívil nejmladší syn britské královny, princ Edward. Spolu s manželkou strávili v Praze 2,5 dne. Kolegové z magazínu Weekend dostali unikátní příležitost být s nimi a nahlédnout za oponu královské návštěvy. Úkol pro Martina Vencla zněl jasně – pozvat britského prince na české pivo. V Moravskoslezském kraji prudce roste počet lidí nakažených tasemnicí. Jen za poslední týden jich přibylo 6. Lékaři očekávají, že jejich počet bude ještě stoupat. Lidé se nakazili po konzumaci mletého syrového hovězího masa. Odkud pocházelo, se však zatím zjistit nepodařilo. Krajský soud v Liberci dnes rozhodl o trestu pro cizince, který měl podle obžaloby upálit stařenku v jejím vlastním domě. Ženu zabil proto, aby se dostal k majetku, který chtěl po ní zdědit.